pořadí. Žebřík. Přístroj. Jablko. Aby si mohli zapisovat tak dění. Auto. Kusiči je doma požár. Tato té domě ohesla. Oni ho jistě uhasí. Mají na to správný nářadí. Hasiči jedou na požár, na velkém lese ohem splán. Oni to jistě uhasí, mají na to správný nářadí. Co mají za nářadí?